Do wstawaj. Masz tam strąc jeden. To się uknie. Do wstawaj. No, jesteś coś 5 minut. Tak, ci dam 5 minut. O, ci to na trwa dla ucho. Już nie mamy. A jest stracę na budu. No, to zasuwam na sobie, no tak trzeba. Kiedy to? Ja to dobre, dobry. Dobrze, tak to, dobry. Ja teraz mam to jedno. Díky, mame, už do školy. Jsi za to. Děkuji. Ještě si jenom vám toto. Dobrá, teď jsem přechystaná a teď můžu jít. Když se Kate vrátí ze školy, její život začíná úplně normálně jako každý den. Prostě si odpočíná a popovídá si se svojí nejkámoškou. Hej, tak pojď dál, jo? A můžeš prosím přinést tu aktovku? Jasně. Tak tady to je. Jo, díky. A co, mě nemyslíš, že jsem namyšlená nebo tak? Ale díky, že jsem to přinesla. Když už tam byla, tak prostě... A co, mě nemyslíš, že jsem namyšlená? To bych se o tobě nikdy nemyslela. No, tak to si hodná. Tak, co budem dělat? No, já nevím, tak počkej. Co? Tak. Hele, uklizeno v pokoji mám, takže... Kam tak cívíš? Co, já jenom se koukám na tu lampu, moc je pěkná. Tak to děkuju. A co když jsme něco natočili? Točili? No já ti nevím, já se moc dneska nechce. Ale no tak, jsi youtuberka, ne? To já vím, ale já mě natáčím vždycky v sobotu a v neděli. V sobotu a v neděli? Jo, tam mám čas, protože my někam moc nejezdíme. V sobotu a neděli, tak občas, ale to udělám takové vlogy, víš? Aha. Tak počkej. Kam zase jdeš? Já vím, že když nechceš natáčet, tak mohli bychom si zahrát na karneval. No, dosti dobrý nápad, ale já to oblečení mám někde schované. A mamka mi ho vypere, vyžehlí a nějaké věci. Tak se furt nevymlouvej přece. No tak jo, no tak třeba nějaké ty věci, co tady máš. Ale já jich tady nemám moc. No tak nějaká kombinace třeba, to je úplně jedno. Tak třeba nějaká zkus, au. No tak jo. Počkej. Ach, počkej. No a poslední tady toto. Uí, co tomu říkáš? Jo, jako toto by ti slušilo i s tou šálou, ale... Jinak převlékání dobré. Já vím, je to úplně super. Jo, já to ani nechci zkoušet. No tak, ne, já ne. No tak fajn, no, tak já to zase sebe sundám. Počkej. Tak, a je to. Hele, kolik je hodin? Tak počkej, já se podívám. Půl čtvrté. Půl čtvrté, já už musím domů. Hele, tak ahoj, jo, zase zítra, jo? Jo? Jo, tak dobře, tak ahoj. A co to? Pa! Tak fajn, no, tak to budu muset uklidit, jo. Tak a je to tam. No, teď mi nezbyde nic, než se jenom jít lehnout, protože to byl fakt náročný den. Ugh.